vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje The Hunter Call of the Wild. Jsem tady společně s Olim. Čau. A tahle hra, jak už název vypovídá, je o lovení. A přívlastek volání divočiny znamená, že budeme lovit v divočině. Wow. Nice. Tady je Oldřich, má snajperku. A my jsme už v nějaký pokročilejší fázi hry. Tady když ukážu mapu, tak vlastně jsme objevili docela už velkou část mapy, když ona je fakt obří, takže ještě nám to chvilku asi zabere. Jsme tady teďka v té chatce a zkusíme najít nějaké zvěratka. Včera jsme to hráli v noci, v pozdějších hodinách a zjistili jsme, že ani zdaleka nemáme snad objevený ještě všechny zvířata, co jsme si mysleli, že tady jich je míň, ale jich tady jsme, víc. Jo, mysleli jsme, že tu jsou jenom tři první zvířata, ty základní, jako je jelen, medvěd a kojot. A potom jsme našli vlastně nějakýho losa a ještě jedno zvíře, takže asi podle toho, jak objevujete mapu, je tady víc zvířat. A ještě máme každý koupenou bonusovou zbraň, já mám brokovnici a... Aha, už tady něco volá na nás. Já nemám. Ty nemáš ještě, ne. Okej. Počkej, tak se podívám, tak. Já nevím, kolik mám peněz teda jako ani. Já mám koupenou klasickou snajperku tady, takhle můžu normálně mířit a přibližovat. A pak mám, kdyby to zvíře bylo někde blíž, tak mám takhle brokovnici. Dobrý, no. Která má dva náboje. Kolik ti zbývá, aby si mohl koupit další zbraň? 4000 do brokovnice. Aha, okay. Ty vole, to budu muset trošku zašustit kešema, no. Tady jsme slyšeli nějaký zvíře, tak se půjdeme podívat někam, kde je míň stromů. Protože už jsme zjistili, že tam se nejlíp lovějí zvířata, když tam není moc stromů. Klasicky, na louce vždycky chodí ty. Jelenci. Tady jsou losové, tady jsme viděli losa. Teď tady ale nic nevidím. Jo, taky je důležitý, abych vám řekl, co je to vpravo dole. Je to tep, takže když máte vysoký tep, tak se vám hodně blbě míří. To prostřední je, jak jste vidět pro ostatní zvířata, a to napravo úplně, to je, jak jste slyšet. Takže až budem stopovat, tak je důležitý i být ticho. Já už mám to, otisky od losa. A jo. Aha, a jo, tady los evropský. Původně jsme mysleli, že tato mapa je teda americká, ale když tady žije los evropský, tak mě to trošku jako zmátlo. Asi jsme v Českém Švýcarsku. A nebo ne, taky. Jinak půjdeme rovnou to, na tu rozhlednu, když jdem tím směrem. Jo, označíme si rozhlednu. Já už jsem si ji označil, je to takový kiláček. Okej, okay. Jo, je to necelý kiláček, no, tak jdem. Zkusíme po cestě najít nějaký zvířata, tohle bude pravděpodobně gameplay, asi tak jakoby hodinu budem hrát a vám se stříhám jenom nějaký dobrý části, kdy budeme třeba lovit zvířata a tak. Je tady takový dobrý systém stopování docela, akorát je strašně těžký to zvíře vystopovat. Podle mě je lepší prostě mířit někam do dálky a doufat, že tam uvidíte zvíře. Protože to je jakoby, máte větší šanci, že tam něco uvidíte. Podle stopování je hodně těžký tady najít zvíře. Ten nos bude fakt moc daleko, protože ty bobky byly fakt velmi starý, no. Co tam u toho ještě píše, jakoby když to zvíře zanechá někde trošku značkování, tak... Počkej, tady je nějaká chaloupka. Když to zanechá někde po sobě nějakou stopu, tak to napíše, jak je stará ještě. To ono. To je jako tady... dobrý. Zároveň i ušlapávat trávu, když chodíte, což je jako jo. Další luxusní prvek v téhle hře. To jo, když si takhle lehnu, tak za prvý nejsem skoro vůbec vidět a za druhý vidíte, že přede mnou ta tráva si takhle lehá, což je úplně skvělý. To bomba, no. Je to i po těch zvířatech takhle, když je stopujete, tak tam je ulehlá tráva. Dívej, jak jsi tady udělal teďka pelech takovej. Tak jdeme hledat losy, no. Já si pojmenu tohle video stírání losů. Feet Denis Kubík. A je, to zavání něčím špatným. Není to úplně tak lehký, jak se může zdát, prostě najít zvíře v téhle hře není úplně zas tak jednoduchý, jo. Když hrajete 2 hodiny, tak zabijete třeba 4 zvířata se štěstím. To ne. To je blízko? Dá se, že to a co, je to varovný už. Varovný. To je strašně nahle. Kde? Počkej, za tím klid. Za tím stromem. Vidíš ho? Klid. Uklidni se. Ano, vidím ho. Počkej. Zdra. Teď. To musel ho dostat. Od každýho. O, běží. Beru brokovnici do ruky. Kurva. Teda. Počkej, on musel dostat, to není možný, aby musel, ani od jednoho musel. Z nás nedostal. Se zdá, že se tak jakože zarazil, já jsem na něj jako, hele, on běžel tudy, že jo? Jo, tady je krvavá stopa, ukáž. Střední, míra krvácení střední, tak pěkně, to je easy, kámo. Toho dáme, to jsme museli trefit. Právě no. Tady zásah do svalu, ten je mrtvej. Jo, jestli do svalu, tak to je jasný. To, hlavně tam je hrozně moc tý krve. Aha, to je zóna pití, okej. Okay. Počkej, my jdem nějak blbě. Koukni na to, kolik tady je jakoby těch značek a stop všude. To jo, no, ale ta krev je tady, že jo? Jo, tady běžel. Už vím.
Musíme jít po krvi hlavně, no. Tudy, tudy, tudy. Už jsem to našel. Jo, máš krev, jo? Mám krev. Dobře, dobře. Tady fakt, mají fakt, nějaký... že ho střední, tyjo, ten tady musel fakt schytat úplně nejvíc. Protože většinou, když ho střelíte, tak tam je míra krvácení velmi nízká, nevím proč, ale většinou to tak je. A když je střední, tak to znamená, že tady za chvilku někde najdeme jeho tělo nejspíš. A většinou, když střílíte do hlavy, tak to nefunguje, prostě tady v té hře to nefunguje, prostě vy ho střelíte do hlavy, on si uvědomí, že ho někdo střelil do hlavy, tak počkej, já ho asi prostě. Vidím, já ho asi vidím. Jo, vidím, vidím, jak tam leží, kámo, je tady mrtvej, přímo před náma. Fakt? Jo, vidím ho, nice. Kámo, máme první oběd dnešního videa, tak to bylo rychlý, to jsem ani nečekal. To jsem ani já sám nečekal. Tak počkej, tak se podívá, hele, tak se podíváme, kdo mu dal větší damage a podle toho si ho někdo vezme. Hele, ty potřebuješ tu brokovnici, tak si ho klidně vem, já to jen ukážu na videu. Počkej, on zve, ne? Ne, to je jiný, tady leží mrtvej, já ho vidím. A jo. Vypadá to teda fakt jako úžasně, ty mrtvoly a tak. Ty detaily těch mrtvol jsou fakt úžasný. To vyznělo tak blbě, já nejsem. Koukněte na počkej, něj. Počkej, co to je, kámo? On nemá parohy, protože je asi jiná sezóna teďka, kámo, on nemá to, schozený. To vypadá jako kapibara. Koukněte fakt, na něj, jo. Koukněte na něj, ale jak to je detailní, úplně udělaný ty textury prostě. My nejsme nějaký nekrofilové, jo, to si nemyslete, ale... Ne, to samozřejmě. Hele, a dal jsem mu kámo 98% a ty 1%. Já mu dal do svalu bederní bateře a ty jenom do svalu, co škrtnul. Okej, okay. Dobrý, ale hlavně, že je mrtvej. Za toho si musel dostat hodně, ne? Nevím, počkej, kde je inventář? Hele, moc ne, ty vole. Když dáš escape, tak vlevo nahoře máš peníze. No dostal jsem třeba, what the fuck, když jsem dostal třeba 100. To je blbost. Ne, já měl 2100, teď mám 2280. Tak počkej, a co je to vpravo nahoře? Jo, to jsou zkušenosti, já mám úroveň 4, jakou máš úroveň? Jo, to jsou zkušenosti, já jsem totiž idiot. Aha, vlevo jo, nahoře, vlevo nahoře. 1500. No, paráda, tak to je skvělý. Nice. Hej, já jsem nečekal, že najdem zvíře takhle rychle, to je úplně super. Hlavně fakt jsme mu tyho, to byla pěkná akce tohle. To jo. Hlavně je důležitý, a vidím dalšího, kámo. Severovýchod přes řeku, koukni tam. Severovýchod, jo, vidíš ho? Jo. Počkej, já si chvilku počkám, zamíříme. Počkej. Můžem? No, můžem. 3, 2, 1, teď. Dostal od každýho, kámo, jdem tam. Počkej, kde to jdem bylo? Na něj. Kde to bylo? Já vím, jo, dobrý. Přibližně. Kámo, ten musel dostat od obou z nás. Jo. Najdem tam krvavý stopy a jdem po něm. A já jsem ani nějak nemířil na dně, já jsem přesně mířil do něj. Jo, já taky. Nepočítám s nějakým pádem kule, který udělal snajperky. No ona, já jsem si četl statistiky a bylo tam přesnost míření 150 metrů, ale já nevím, kolik tohle je metrů, takže... Tyjo, no. To nevím. Ale jakoby trefil jsem ho, určitě. Jo, tam jo, vidět ta animace. Určitě. Byla tam vidět ta animace, jak se jakoby hejbnul. Uh-huh. Nice. To byl zase los, nebo co to bylo za zvíře? Vypadalo to tak, jo, mělo to parohy možná i. Tak to nevím. Mě zajímá, co to je za zvíře, jestli to je nějaký nový zvíře. Protože já jsem viděl jenom nohy nějak a že se to hejbe a to je tak všechno. Jak jsem nestihl postřehnout přesnější vzhled. Hej, to musí být někde tady, ne? O, běží před náma, vidíš ho? Počkej, klekni si. Klekni si. Vidím, no dobrý. Můžem? Jo. 3, 2, 1, teď. Já neměl nabito, já jsem cripple. Je, ale dobrý, dostal jak svině. Okej, okay, já zkusím ještě trefit. Dobrý, já jsem cripple, já jsem neměl nabito. Počkej, zkusíme ještě trefit, on tam furt běží. A další kámo, tam byli dva. Běžel. Tam byli dva. Kde pak zmizel? A vidím ho, pořád běží, směrem doleva. Zastavil se tam někde. Hej, ale, jo, my jsme začali zase střílet po někom jiným, ale ztratili jsme tu první stopu. Že to byl někdo jiný? No asi jo. Počkej, tady něco je. Tady jsou nějaký stopy, je tu krev? Je tu někde krev? Jo, krev, kámo, tady je to první zvíře, který jsme trefili. Tak můžeme pak jít stopovat tam toho, jestli ještě najdeme. Jo, a hej, on to byl možná tenhle, ten stejnej. Nebo ne? Ne, asi ne, nebyl. Tam je další a má mega velký parohy. Kde? Na esku. Jo, počkej. Takový bílej, ty vole, a úplně přesně na nás kouká. Jo, vidím ho. Počkej. 3, 2, 1, počkej. Teď. Ne, já mu dal instakill asi? Ne, nedal, tak ne. Nedal. Kámo! Dostal? Úplně se zpomalil, dívej, on teďka jde, on jenom prostě chůzí jde. Ukáž? On musel dostat tak tři šoty. Já ho nevidím teďka.
On ale se zpomalil, on prostě chodí jenom. Dobrý, tak jdem za tímhle, ten je nejvíc zraněný. A tam sedí medvěd! Kde? Nalevo. Nalevo? Vidíš, jak tam sedí medvěd? Vidím toho medvěda. Brum, brum, brum. Počkej. Já nemám nabito, počkej. Hej, my tady postřelujeme 8 zvířat a pak žádný z nich nenajdeme ani. A jsou tam dvě zvířata, jsou tam dvě? Je tam jeden los a jeden medvěd, tak půjdu do toho medvěda, ten sedí. Dobře, 3, 2, 1, teď. Dostal od každého jednou. Máte opravdu docela štěstí, že jako jsme potkali tolik zvířat. Protože tohle není zrovna normální v téhle hře. Takže my jsme tady postřelili asi 3 losy a jednoho medvěda, ty vole. A teďka nemáme ani jednoho z nich. Tamhle před náma další los. Kde? Vidím ho. Pojď. Střílej. 3, 2, 1. Teď. Jak může utíkat prostě? Že stane dvakrát ze snajperky a začne utíkat jak Usain Bolt. Je tam kámo, a jo, srnka, je tam ještě jelen. Pojď, 3, 2. Počkej. No, můžem. No, dobrý, no. Dobrý, dostal 2, ne? Beru brokovnici do ruky. Počkej, ona se rozběhla proti nám. Kam on běží proti mě? Brokovnici. Oh! Kde je? Kam zmizel? Běží. Teď jsem ho někde viděl. Kam zmizel? Kámo, kolik tady je zvířat? Ona se tady lehla podle mě, počkej. Jo, je tam? Počkej. Nejsem jistý. Je to možný, že... Jak najednou zmizela? WTF? Mně přišlo, že jsem jí trefil tou brokovnicí. Mně přišlo, že jsem jí trefil třeba dvakrát prostě. Ale my tady úplně jakoby všechny ty zvířata jenom nastřílíme a pak už za nima nejdeme. Tak můžeme jít za tam tím, no ty vole, ale já nevím za jakým máme jít teďka jít, jsme střelili tak 8000 zvířat. Jo no, já jdu za tím jelenem, jak jsme ho trefili 3x, nebo losem, nebo co to bylo. Jo, jdem tam za ním no. Tady jsou třeba dvě prostě krvavý stopy vedle sebe, zásah do svalu. O, mám tady, mrtvý zvíře kámo, je tady los. Nice. Kámo, máme, ne to je medvěd, to je ten medvěd. To je medvěd jo. Jo. Lol. Pojď se podívat. Kdo to? Lol. Tak máme medvěda no. Ale někde tady bude i ten los určitě. Jak to, že ten medvěd utekl sem, tyjo? Jo no. A jo. Brum brumy. Tak si potvrď trofej no. Tohle byla ale jako nejvíc akce, co jsme snad měli tyjo v téhle hře. To jo. To jako... A ten jelen nebo sob, kterýho jsme střelili, utíkal na druhou stranu. Tohle je zase jiný zvíře, tyjo. Já se v tom fakt nevyznám. Fakt? Víč, ale je tam krev, že jo? No jo, to jo, ale... Počkej, kde jsou další stopy? Tady? Jo. On běžel nějak do hor, ne? Nebo něco takovýho? Je tady mrtvej! Ok, jo. Jdu tam. Počkej, ale kámo. Nedávej to Ečko, jo? Nedávej jo. Ečko. Kámo, a jak má obrovský paroží. A je úplně mega je pěkný to, prostě. A je to ten los, nebo je to ten jelen? Je to ten los. Nice. To je ten bílej, ne? Jo, ten bílej. Nice! Tak to jsem rád, že ho máme, kámo. To jsem rád, že jsme ho našli. To je super. Hej, my máme takový štěstí na tom videu. Oh, tak ten je úplně on je strašně obří. Je. Je úplně mega obří. Wow, tak počkej, já dám potvrdit trofej. Trefil jsem ho do nohy. Já ho trefil dvakrát a ty jednou. My jsme ho trefili fakt 3x. Aha. Jednou jsem mu dal poškození 91%, když jsem ho trefil do plíce. Pak jsem ho trefil do svalu, to je 5%. A ty jsi ho trefil taky do svalu, to jsou 3%. Lol. Takže fakt 3x jsme ho trefili, jo. Dobrý, přijmout, kolik za něj dostanu? Hotovost, 924, to je hodně dobrý. A já mám to... už jenom 4 poslední náboje, jako. Jo, tak se vrátíme do toho domečku a... Ale, co to bylo za zvíře? Los evropský. Mohli bychom se vrátit do toho domu a tam si můžeš jakoby koupit náboje. Zdarma. No, jak oni stojí nula, no. Už teďka jsme... Bych řekl, dost dobře ukázali tuhletu hru tím, že jsme měli takový štěstí na ty zvířata. Lovit zvířata, kupovat si nové věci, objevovat tyhle rozhledny a obsazovat ty chaloupky. To jsou takový nejdůležitější věci. Protože v těch chaloupkách se vám to ukládá, ty rozhledny vám odkrajou vlastně, co všechno se nachází v okolí a za zvířata dostáváte peníze, takže to je takový koloběh. A vy jste vlastně lovci a lovíte zvěř. V téhle hře můžete střílet i... Jakoby ty malý zvířata, jako jsou tady zajíci, veverky a ptáci, ale za to bohužel nic nedostanete. I když je můžete sestřelit, ale nic se nestane prostě.
Já jsem zkusil trefit ptáka. Počkej, já vám to schválně ukážu na ptákovi. Vy ho můžete trefit a on se jakoby skácí k zemi, ale nic se nestane. Ty máš ten footage, ne? Jak jsi to natáčel, ty máš uložený. Já mám to uložený, já vám to tady můžu pustit vlastně teďka, jakou animaci má ten pták, když ho trefíte. To vypadá tak pěkně. Ukáž? Odemykáš vyhlídkový bod, ty krásu, ty hory. A když je tak jako pěkně rozedněno, ne? Jo, to je hodně pěkný. Ty hory vypadají fakt dobře. Kokos, no, a máme odemčenou... Hele, chaloupka, vidím další chaloupku. No? Napravo nahoře. Tak tam bych dneska zašel a ukončil bych to tam. Aby jsme obsadili novej domek. Jasný. No, tak tam jdem. Let's go, guys. Jako ta hra vypadá fakt jako famózně, pokud chcete něco prostě u čeho jen tak jako vypnete a prostě hrajete a nemusíte u toho přemýšlet, tak je to tohle. Je to přesně ono, to je jakoby tak odpočinková hra, když jsem se vynervoval u CSka, který jsem mimochodem začal hrát, ano, podlehl jsem, a u PUBG, tak u tohohle prostě si nejvíc odpočinete, ta hra má nádhernou grafiku, prostředí i barvy prostě. Headshoty tady nefungují, jak jsme říkali, no prostě zvířata mají... Nechápu proč, no. Oni mají asi nějaký přilby neviditelný, víš co. Jakoby je to fakt divný, protože jsem střelil medvěda přímo do lebky, když jsem pak našel tu mrtvolu, tak mi to ukázalo ještě, jak tam jakoby ty dvě střely, které jsem zasáhl, a jedno byla nějaká noha prostě a jedno byla hlava. Bohužel jako hlava prostě nic nedělá, střelí toho do hlavy a on utíká dál. Mají tvrdý kosti ty zvířata. Mají tvrdý kosti, jako to, že jsem ho střelil do lebky, nevadí, prostě mi uteče, jo. Ale když ho střelíte do plíce, tak asi očividně se mu hůř dejchá a nemůže pak běhat. Což je taky logický, ale nechápu tu hlavu, no. Jinak, ještě jsem neukázal jednu funkci, to je tady ten telefon. Tam je vlastně ukázaná taková mapa, my jdem teďka po dobrý cestě docela, ale jinak to v podstatě k ničemu moc není. Ukazuje vám to čas, hráče kolem který vás máte se. Co? Ukazuje vám to hráče, který kolem sebe máte a jinak nic moc. Jo, ještě lokaci, ve který se právě nacházíte. Baví držet ten mobil. What the fuck? Nový zvíře! Ne, to je to vapity! Vapity. No, to vapity, ale já jsem to ještě neviděl, takže pro mě je to nový zvíře. No. Ten zvuk, ten byl hodně scary. Tohle je za prachy tamto. Tak jo, lidi, ještě jsem vám neukázal jednu věc, počká, tady to, koukněte. Tady máte vábítka na zvířata, moc to, jako moc ten, ani jednou jsem to snad nepoužil, takže by to, mi to pomohlo. Tady. Já tamto píská, to bude na vapity, ne, to má takový podobný zvuk. Jo, je to možný, no. Prostě v téhle hře máte fakt hodně možností, ale jak říkám, ty vábítka jsem třeba ještě ani jednou nepoužil. Ale kdyby tady byly i kamzíci v těch horách, tak, to by bylo hodně dobrý. Taky jsem na tím přemýšlel, to je podle mě v tom zimním, počkej. To je zimní DLCčko. Já tam něco vidím na té hoře, ale nevím, jestli to je živý. Tam něco je? Teď na to mířím přesně. Vůbec to nechápu, co to je. To je asi keřík nějaký. Ještě tady je zimní mapa. Kde vlastně jsou další zvířata, na každý mapě jsou ty zvířata trochu jiný. A na té zimní je nějaký rys a medvěd kodiak a nějaký třetí zvíře, který nevím. A pak je tu taková mapa, která se víc podobá evropským lesům, jako máme v Česku třeba. Co se to stalo právě? To si kámo děláš? To byla ta vapity, nebo to asi byl los? Asi jo. Já to ještě teda dořeknu, tohle jsem nečekal, že tady je takový český les, vypadá to trochu jako v Česku. A tam je liška, srnk, nebo nějaký daněk a klasický medvěd brtník. Takže na každý mapě jsou ty zvířata trochu jiný a ta zimní mapa je bohužel DLCčko, takže ještě nevím, jestli budu úplně kupovat. Asi na to kašlem, ten prostě proběhl, ale vypadalo to mega dobře. To jo, no. To vůbec nechápu, jako, co ho to napadlo. Já myslím, že na nás chce zaútočit, ale on jenom proběhl. Toho to popadlo. Ta hra byla dřív strašně zabugovaná a měla hrozně moc záporných hodnocení, ale teďka myslím, že ji vylepšili jako o hodně. A nestal se mi tady ještě žádný jako bug, který by mi zkazil tu hru. Je to fakt v pohodě. Není to žádná reklama, jo, ale ta hra je teďka ve slevě, takže kdybyste chtěli a zaujalo vás to, tak si ji můžete klidně koupit. Ano, to jsem chtěl říct, že teďka zníme jak prostě podplacený sráči. Jo, to jo, to je pravda, jakože nezaplatil nám za to nikdo, ta hra je fakt pěkná strašně a je ve slevě, takže kdyby se vám líbila, tak si ji můžete koupit na Steamu. Jihovýchod, chodí tam los, medvěd. Teď je spíš na východě. To není medvěd, kamo, to je ten, pes. Počkej, je tu kojot, a jo, tady je kojot, kámo. Tak dělej, zajímám ho.
Já jsem ho netrefil, já kámo, asi. Já taky ne. Ježíš, já jsem kripl. Ale byl vedle něho i medvěd. Tady byly dvě zvířata u sebe. Kámo, já jsem jenom viděl, jak ty kulky padly za něj, ne? Já taky. Tak já jsem zaprášilo. Já jsem se asi netrefil ani jednou, ty vole. Ale tady kousek napravo od něj byl i medvěd, víš, tak proto jsem to říkal. Gáš, a jo, jsme, jo, trefili jsme ho. Kámo, ty krve, oba jsme ho trefili. Fakt? Tak já, u mě to teda vypadalo jako, že jsem ho minul totálně. O, je tady. Lo. Je tady, tak to je liška? Ne, je to kojot, je to kojot. Fakt? Okej. Okay. Kojot prérijní. Já jsem si ho chtěl vzít. Kojot prérijní, počkej. Kdo dal větší damage? Ty jsi mu dal 38 a já 61. A. Tak já ho vemu. Přijmout. Ale pěkně, ty jo. To je dobrý, ty jo. Tohle je fakt úspěšná hra. Vypadá to tady úplně úžasně, jako všude jinde. Dáme zabrat. Odemykáš si stanici. Je dostupné rychlé cestování. Jo, to jsme vám vůbec neřekli ještě. Když si odemknete všechny ty chatky, tak mezi nima můžete rychle cestovat pomocí takové teleportace. Což je docela fajn. Což je docela nejvíc nejdál. Tak, tady si doplníme náboje. Obchod. No tak, obchod. Munice do pušky a tady ty jsou zadarmo. Koupit. Teď jsme fakt hodně na kraji mapy, ty jo. Mhm, tak jo, já jsem si doplnil munici do pušky. Mám zase 30 nábojů nějakých. Oh shit, tak ten rozhled. To je úplně super. OK. Tak snad jsme vám tuhle hru docela představili, myslím, že to bylo hodně úspěšný video. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, pokud nezdáte Oliho nebo mě, můžete dát odběr na kanály. Oliho kanály tady v kartě. A my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím čus! Čusák!